takhle. Dobrý den, mé jméno je Jaroslav Malina, v Oracle jsem zodpovědný za spolupráci s partnery v regionu v oblasti systém z produktů a moje úloha v tom dnešním webináři bude dát vlastně úvod trošku k tomu, co bude potom tady přesně popisovat a vysvětlovat Josef Šlahunek a nazval jsem to Data Protection Introduction a pokusím se to do 15 minut velmi rychle projít, slidy vám potom dáme k dispozici, takže pokud se vám bude zdát, že trošku spěchám, tak není to chyba, je to záměr. Tak, nic z toho, co řeknu, nemůže být použito proti mně nebo proti firmě, to znáte. A pojďme na to. To, že význam dat a význam toho, jakým způsobem se data spravují v jednotlivých biznisech, institucích a dalších subjektech, který s daty pracují, je dneska evidentní. Mohli jsme tady dát hromadu slajdů s různýma predikcemi, jak význam dat poroste, jak jejich objem poroste, jak je to důležitý pro biznis a pro instituce. Nebudu se moc okolo toho zdržovat. Já jako příklad vždycky většinou používám tu paralelu na dnešní bankovní segment, protože když si představíte banku, která přijde o svoje data, tak vlastně banka de facto přestává existovat, protože ta šance, že by byli schopni to rekonstruovat, je prakticky nulová. A takových institucí a biznisů samozřejmě bude přibývat a těch dat také. Proč ty data chránit? A bavíme se opravdu o komplexní záležitosti, to znamená jenom, aby je někdo neukradl, nebo aby je někdo zmodifikoval, nebo aby došlo k inkonzistenci nějakým jiným způsobem, různými bugy a podobně. Ale bavíme se i o dostupnosti, která jednoznačně do této kategorie patří, proto o tom mluvíme my jako lidi, kteří se zabývají infrastrukturou. To znamená, můžete mít perfektně ochráněná data, ale pokud nejsou dostupná, tak máte stejný problém, jako kdybyste o ně přišli. To znamená, bavíme se tady o tom, jak ty data jsou důležitý. To znamená, to determinuje, proč by měly být chráněny více či méně. A jako celek to samozřejmě reprezentuje poměrně náročný problém, kdy přestože existují prostředky, jak ty data chránit poměrně na vysoké úrovni, tak to samozřejmě determinuje i ty náklady. A vy vlastně, když tyto projekty dáváte dohromady nebo stavíte si tu vlastní architekturu, vlastní systém ochrany dat, tak vlastně ten problém v tom, jak eliminovat rizika versus náklady, musíte řešit. Proč je data potřeba chránit z hlediska toho vnějšího vlivu? No tak to samozřejmě, tady jsem vybral jednu infografiku, mohl jsem vybrat stovky jiných, jejich hromada. Už v příštím roce se předpokládá, že 3/4 celosvětové populace budou online, to znamená, to množství dat, s kterým se musí pracovat, je obrovský. Když se podíváte do toho levýho dolního rohu, tak vlastně v té oblasti, kterou můžeme nazvat dark side, vidíte, že to je obrovský prostor, kde se uvádí, že dokonce ten rozsah těch činností a prostředků na té špatné straně je obrovský, dokonce snad větší než standardní webový prostor. Škody se počítají v trilionech, to znamená,
způsobené cyberkriminalitou. Takže je to oblast, která je zásadní a nelze očekávat, že by tlak na ochranu dat nějak klesal, spíš naopak. Čím větší hodnotu ty data budou mít, tak tím silnější tlak ze strany útočníků se dá očekávat. Druhá infografika je o tom, co je v podstatě jenom podpůrný argument zase, jak je cybersecurity oblast důležitá, a to je oblast zaměstnávání. Asi nikoho nepřekvapilo to, co je tam nahoře, že 500 největších firm na světě už v podstatě v letošním roce všechny budou mít dedikovaného Chief Information Security Officera. To znamená, ta oblast cybersecurity se stává jednoznačně zásadní oblastí pro všechny biznisy. Tady, co mě zaujalo, tak v podstatě to, že otevřený headcounty v této oblasti dneska reprezentují 50 stadionů amerického fotbalu z hlediska počtu otevřených pozic. Pak mě překvapil údaj, kde ve federální vládě Spojených států vlastně pracuje 3,5x víc cybersecurity expertů než v celých Spojených státech a podobně. To znamená, tohle je další důkaz, že tohle je velmi důležitá oblast. A v podstatě, kdybych já měl dneska malé děti před vstupem do vzdělávacího procesu, tak asi bych je tlačil, aby se vzdělali třeba v tomhle, protože to je poměrně bezpečný zaměstnání. Pojďme na to, jak ty data chránit. Většina z vás jsou databázoví experti, pracujete s Oracle databází, protože bavíme se v tomto případě teda o Oracle technologiích na data management, to znamená Oracle databázi, a okolo toho se dneska trošku budeme točit. Vy, co se tím zabýváte, tak vlastně tady ty základní postuláty, jako je tam dole uvedeno, všichni znáte, to znamená, vaše ochrana je tak silná, jak je silný váš ochrana na vašem nejslabším článku. To znamená, ideálně je docílit nějakou ochranu, která je nějak ekvivalentní na všech těch úrovních, které potřebujete zajistit. No a já, abych uvedl to, co potom tady bude říkat Josef Šlahunek, tak jsem to rozdělil do nějakých třech oblastí a začnu tou, jo, ještě tady mám pár otázek, nebudu je všechny číst. Samozřejmě celá ta ochrana dat zahrnuje obrovskou spoustu disciplín, jak těch, co se týkají vlastní databáze, a od klasifikace dat přes řízení uživatelů a tak dále. Nebudu ty otázky tady jednotlivě číst, dostanete to k dispozici. A až po tu oblast, o které jsem mluvil na začátku, která se týká infrastruktury, protože ten databázový engine musí běžet na nějaké infrastruktuře a ta infrastruktura by potom z pohledu ochrany dat měla zase splňovat nějaké parametry z pohledu dostupnosti a zase řízení přístupu, disaster recovery, architektura a tak dále. Dostanu se k tomu dál. Ale nicméně začnu tím, co vy všichni asi dobře znáte. Začnu tím, co je k dispozici v databázi, jenom rychle opakování, nejsem úplně databázový expert, tak to jenom rychle pojďme projít. To znamená, u toho databázového engineu samozřejmě se předpokládá, že vy si ten assessment těch jednotlivých dat uděláte sami, to znamená, který data jsou senzitivní, který zasluhují větší ochranu. Ten takzvaný data governance by měla každá instituce, která zachází s velkým množstvím dat, mít zpracovaný, to znamená, který uživatel může k kterým datům a tak dále. Pak samozřejmě dneska už se to považuje za standard, ty provozní data by v tom databázovém engineu měla být kryptována. Není to dneska žádný problém, protože hardware je dostatečně výkonný a ten overhead způsobený kryptováním není nic zásadního, co by si běžná instituce nemohla dovolit.
Takže to je jedna z věcí, která se doporučuje. Samozřejmě správa klíčů k tomu transparentní pod kontrolou vás jako zákazníka nebo provozovatele. Pak je tu database vault, což je zase další nástroj pro řízení přístupu a klasifikace dat s obrovskou granularitou, s možnostmi oddělit role na té databázi, to znamená admin nemůže vlastně k datům a tak dále. Známá technologie. Data reduction pro velmi citlivá data, jako ten typický příklad s tím číslem té kreditní karty, všichni znáte. Dál ty neprodukční systémy, to znamená test development prostředí, kde potřebujete pracovat vlastně s daty, které mají parametry jako ty provozní, ale není žádoucí, aby ty data byla transparentní k té produkci, to znamená masking, subsetting a podobně. Pak samozřejmě pro potřeby monitoringu, protože existují compliance požadavky, kdy byste měli být schopni doložit, co se s vašimi daty dělo, to znamená máme Audit Vault, který je schopen zpracovávat informace z toho databáze engineu ohledně přístupu a událostí. Databáze má vlastní firewall, to znamená i na úrovni přístupu k té databázi, na komunikační úrovni jsme schopni aplikovat nějaké metody související s přístupem a garantováním až na úrovni komunikačních protokolů. Zase samozřejmě ty informace z toho firewallu jdou zpracovávat audit vaultem. Mluvíme o něčem, čemu říkáme data driven security, to znamená, kdy právě na té databázi jsme schopni použít i virtualizační technologie, věci jako label security nebo security, která je řízená vlastně ze strany aplikace. Mluvíme o něčem, čemu říkáme maximum security architektura. Vy, co pracujete s databází, vesměs tyhle ty záležitosti znáte a je to v podstatě jenom o tom, kolik z toho a jak správně na vašich databázích máte naimplementováno. Teď udělám rychle jenom krátký úkrok stranou, protože považuji tuhle technologii za poměrně zajímavou, takže když si z téhle ty prezentace odnesete něco, jako že existuje něco, co se jmenuje DataSafe od Oracle a má to souvislost s bezpečností nebo s monitorováním bezpečnosti nebo s monitorováním databází, tak budu rád. Je to cloudová služba, kdy velmi jednoduše i bez nějakých opravdu hlubokých znalostí z oblasti security můžete začít velmi kvalitně monitorovat vaše databáze pomocí této služby, získávat vlastně informace, včetně nějakých varování o neúplně správným chování uživatelů nebo různých miskonfiguracích a podobně. Není na to tady prostor to probírat dál, máte tady odkazy, můžete se na to podívat, považuji to za velmi zajímavou alternativu pro monitorování toho prostoru databází a včetně té části, která může být hodně zajímavá, to znamená z tohoto toolu je možný dostat potom i ty compliance, různý compliance reporty, audit reporty, který v rámci vašich bezpečnostních politik můžete potřebovat. No, druhá oblast, která souvisí s ochranou dat, a to je samozřejmě to, že ta databáze musí na něčem běžet. A zase ze strany Oracle existují doporučení a best practice na to, jak má být ta databáze, respektive ta infrastruktura pod tou databází postavená z pohledu ochrany té databáze z hlediska dostupnosti. Tady samozřejmě od nás zásadní doporučení vždycky bude Exadata, protože to je systém, který jsme pro provozování Oracle databáze vyvinuli a považujeme ho za nejlepší. Já se ještě trošku o Exadatě na konci zmíním. Samozřejmě můžete provozovat tu databázi i při dodržení všech těch doporučení na jejich technologiích, dá se to. Tady já teda jenom zopaknu nějaký terminologie,
nebudu se těm jednotlivým technologiím nějak hlouběji věnovat. Tady je to základní, co z pohledu dostupnosti potřebuje každý samozřejmě s ohledem na ta konkrétní data zvážit. To znamená v případě, že máme na té infrastruktuře incident, to znamená nedostupnost databáze, tak sledujeme dva základní parametry. Jeden je to, jak rychle opět ta databáze bude online a dostupná aplikacím. Tomu se říká recovery time objective, to znamená, jak dlouho mi trvá, než ta databáze znovu běží. A ten druhý parametr, kterým se říká recovery objective, je to, jak daleko do historie se musím vrátit před ten incident, abych měl konzistentní databázi se správnými daty. No a tyhle ty dva parametry samozřejmě determinují to, kolik vlastně do toho musím vrazit peněz. A je to samozřejmě ta víceméně biznisová úvaha ve vazbě na důležitost těch dat a důležitost jejich dostupnosti pro ten konkrétní biznis, tu kterou činnost, která se o tu databázi opírá. Z pohledu dostupnosti vlastní infrastruktury, tak zase jsou to termíny, které znáte, to znamená na té lokální úrovni toho primárního datového centra, pokud chcete, tak mluvíme o vysoké dostupnosti, tam se to řeší obvykle nějakými klastrovými technologiemi a na úrovni toho vlastního datového centra, v případě výpadku celého datového centra, katastrofa, požár a tak podobně, tak je žádoucí mít disaster recovery strategii a prostředky a tam potom mluvíme o disaster recovery řešení, kdy je to vlastně nějaká redundance na úrovni těch datových center. K tomu má Oracle samozřejmě technologie, to znamená na úrovni to high availability doporučujeme samozřejmě u Oracle databáze používat Oracle Application Clusters, protože existují další technologie, kdy při výpadku jednoho z těch klastrů, na kterých běží, jsou rozloženy ty instance té databáze, tak samozřejmě převezmou tu zátěž ty zbývající nody, je to transparentní vůči aplikacím. Je to v podstatě velmi, velmi kvalitní ochrana i z pohledu toho zero downtime hlediska. Dá se to samozřejmě využívat i potom při pečování a maintenanceu, kdy vlastně ten nód, který potřebujete opečovat, tak vlastně pomocí tyhle technologie přesunete na ty zbývající. Potom, co se to opraví, tak samozřejmě se ten workload vrátí zpátky. Pro potřeby toho disaster recovery, tak samozřejmě standardní nástroj v databázi je Oracle DataGuard, kdy vlastně pro tu active-passive architekturu máte k dispozici nástroj, pomocí kterého z těch primárních nódů té databáze synchronizujete na tu standby siteu nebo záložní datový centrum, chcete-li ty data a máte zajištěno, že vlastně opět near zero data loss scénáři jste schopni tu databázi rozjet na té druhé sajtě, pokud na té první sajtě máte problém, tak jak je tady naznačeno na té grafice. Varianta DataGuardu, Active DataGuard, ta umožňuje aktiv, semi-aktiv architekturu, kdy se doporučuje, že na té druhé straně, kromě teda té pasivní replikace těch primárních dat, můžou být i nějaký primární data, které nemají samozřejmě extenzivní write charakteristiku. Dá se to použít a zase to potom zvyšuje ty parametry z pohledu RPO, RTO a různé varianty té architektury, který workload posadit na kterou stranu toho, té architektury. A nejvyšší variantou technologie pro disaster recovery je Oracle Golden Gate, kde samozřejmě to plně bidirectional,
anglicky řečeno replikace, kdy vy můžete rozložit svůj primární databázový workload na obě strany a vzájemně ho replikovat a využít tu možnost přesunout ten workload v případě výpadku transparentně na tu druhou sajtu jedním nebo druhým směrem. Ta maximum availability architecture, tak jak je popsaná už dlouhou dobu, je k tomu dokumentace. Každý si může vlastně tuto architekturu modelovou využít pro své potřeby a přesně podle svých požadavků. U nás se používají tady ty kovové názvy podle důležitosti a vlastně těch SLAček konkrétních determinovaných tou definicí RTO, RPO pro konkrétní workload, pro konkrétní data, tak vlastně můžete potom tu svoji architekturu pod databází příslušným způsobem zajistit. Slíbil jsem, že se zmíníme o Exadatě, tak Exadata samozřejmě z pohledu vysoké dostupnosti je plně redundantní systém, kde najdete vlastně tak jak compute nody, tak ty naše storage servery, které v Exadatě jsou i v té nejmenší konfiguraci, jsou tam vždy tři. Interní network má samozřejmě zdvojený switche, všechny network cesty jsou vícenásobné. To znamená, Exadata sama o sobě je systém bez ten takzvaný anglický no single point of failure, to znamená výpadek žádné komponenty v Exadatě nemůže způsobit pád celého toho systému. To znamená, tam na úrovni toho primární architektury pro provozování databáze máte plně tolerantní, plně bezpečný systém z pohledu výpadků. No a dostávám se k té třetí oblasti, o které tady dnes budeme mluvit. A to je samozřejmě ta situace, kdy všechno to, co jsem říkal předtím, přestože to bylo perfektně navrženo, je to kvalitně provozováno, tak vždycky existuje nějaká možnost, že dojde k nekonzistenci z různých důvodů, pádu datového centra, nějaké katastrofě a tak podobně, tak samozřejmě ta strategie mít ještě ty svoje data, protože, jak jsme říkali na začátku, na nich závisí biznis, tak je ještě někde mít k dispozici pro tu jako last mile of defense, jak tady mám uvedeno, a to znamená, je potřeba ty data backupovat. No a tady samozřejmě jsme v oblasti, kde ty backup a restore technologie jsou z pohledu dnešní doby opravdu poměrně zastaralé konceptuálně. A byl to i obrovský tlak na Oracle, aby pro potřeby těch důležitých dat v Oracle databázi se nějak touto problematikou zabývala. Výsledkem je to, co vám bude potom tady po mně za pár vteřin prezentovat Josef Šlahunek. Já k tomu snad mám jenom jeden slide, který jsem si vybral z jedné z těch prezentací, kdy tady to je průzkum nebo informace jedné velké finanční instituce, kde oni sami si důsledně měřili a kontrolovali, jak se jim chová backup, restore, architektura. A ty výsledky jsou poměrně děsivé, když bych to měl říct pejorativně, ale tyhle statistiky jsou v podstatě známé dlouhodobě, to znamená až dva ze tří backupů nejsou konzistentní, nemají šanci, není šance z nich udělat validní restore. Vlastní backupy, tady oni sami si naměřili, že za měsíc měli, i když nevíme, na kolika databázích to je, ale asi na hodně, že měli 4000 nedokončených backupů a podobně. Největší problém dneska z pohledu data protection v téhle oblasti je ten,
že vy, pokud uděláte backup, i který správně je dokončen, tak vlastně do momentu, kdy uděláte restore, tak nevíte, jestli ten backup je validní, jestli je správný. Jo, to znamená, to riziko spojené s tou nejistotou, která je kolem vlastně stávajících klasických backup restore technologií, je poměrně zásadní a vlastně může znamenat, že i váš velmi dobře definovaný recovery point objective, to znamená, ano, backupujeme každý den, to znamená, měli bychom mít maximální 24 hodinovou ztrátu dat v případě nějakého zásadního výpadku a nutnosti obnovit z backupu, tak vlastně není nijak zajištěn, protože ta pravděpodobnost, že ten backup, následný restore z toho posledního backupu nebude validní, je poměrně vysoká a bude se tomu tady v detailu věnovat po mně Jožka Šlahůnek a já bych mu tímhle předal slovo. Vám moc děkuji za pozornost a věřím, že informace o těchto technologiích, který Oracle představil a má pro tuto oblast, budou pro vás užitečný. Tímto vám děkuju. Jožka Vratislav, co předá Josefovi Šlahunkovi a ještě jednou moc díky za pozornost. Dobrý den, tady je Šlahunek. Zeptám se kolegů, jestli jsem správně, jestli to ukazuje ten první slide. Slide v pořádku, hlas v pořádku. Tak, děkuju, tak začne ta pravá zábava teďka. Takže já se budu snažit povídat aspoň část té mojí prezentace. Uvidíme, kolik toho stihneme. Určitě nechám prostory pro otázky a odpovědi. Takže moje jméno je Josef Šlahunek, pracuji jako Principal Cloud System Solution Engineer, to je takový dlouhý název, ale už to dělám leta pro Čechy a Slovensko. Tak pojďme dál na Oracle Data Protection. Tak, to ještě by mi to fungovalo, takže možná vám něco říkám, ale ne, co není pravda, ale ještě o tom nevím, takže to je takový ten obecný slide. Na podzim jsem dělal velmi podobnou prezentaci na ZDLR-A, kde jsem měl citát od Darwina. Myslím si, že tenhle ten citát od Alberta a Einsteina je víceméně víc vypovídající a teď se mi to zmenšilo. Tak. Tady je to v pořádku, Jožko, v pořádku. Teď je to v pořádku, ano, už jsem na to trochu jiný systém, než používám interní. Takže ten prostě říká, ano, šikovní lidé řeší problémy, ale přece jenom ty chytří lidi se snaží těm problémům předcházet. Takže obecně Oracle Data Protection by měl být o tom, aby se předcházeli problémům, aby prostě žádný nevznikly, a když náhodou vzniknou, aby byly co prostě jednoduše nejrychleji řešitelný. Když to vemu takové to, jak děláme Oracle Data Protection nyní, tak co vidíme u zákazníků a co já vidím u zákazníků, tak je to prostě systém, který většinou je z 90. let nebo už opravdu z nové doby. A myslíme si, že Oracle databáze, která obsahuje většinou pro tu firmu kritické informace a slouží jako hlavní nástroj, nebo jeden z podporuje hlavní nástroje firmy pro to, aby vydělávala peníze a případně byla dobrá ve službách, je v tom takže ten zasekl. No ale musíme řekneme, že tyhle systémy, které obecně prostě zákazníci mají, tak mají tři základní vady. Jedna z nich je, že prostě netuší, to říkali Jarda Malina, jestli ty data, které vlastně ukládají v té Oracle databázi, která je tak důležitá, jak jsem teďka zrovna říkal, jestli jsou vůbec schopní je obnovit, jestli nejsou poškozená, jestli ten systém opravdu, který je tak kritický, vůbec dovede fungovat, jak má. A jak rychle se dovedou vrátit v čase, jak dovedou rychle nahradit ta data, o které přišly, jestli vůbec o nějaké data přijdou.
jestli mají dost různých prostředků, ten systém samozřejmě stárne, no a pak to má různé dopady i na výkon těch aplikací. Myšlenka je taková, že právě když se dělá ochrana dat, třeba zálohování, tak to má dopad na to, že ty aplikace v ten moment nemůžou běžet plně, takže se dělá většinou o víkendech nebo v nějaký časy, kde to není podstatné. No a to má dopad na tu obsluhu, že ty lidi se to musí věnovat, někdo musí dělat dohled i o víkendech, a ty zálohy se časem zpomalují, obnovy prostě nefungují, jak by měly, a musí se dělat různé řešení od různých vendorů, ta integrace je složitá, pak řešení těch různých problémů je taky složitá. No a třetí věc je, že vlastně, i když to všichni vendoři tvrdí, tak úplně ta kompatibilita s tím cloudem je taková sporná, někdy je, někdy není, a s tím, že často je vyžadováno, aby ten systém, když ty data chcete z toho cloudu pak získat zpátky, tak vlastně ten systém musíte mít v nějakém stavu on-premise, abyste byli schopni vůbec přečíst. No a já ještě lehce se dotknu, co říkal Jarda, to jsou maximum availability architektura. To je prostě náš blueprint, to je to, kde my popisujeme, kde jsme vyzkoušeli a podle kterého my sami se jako Oracle a výrobce databáze řídíme. Je to, jak chránit data, jak provozovat Oracle databázi. A je to vlastně tady i link, kde se to dá najít, ono to i normálně přes Google se dá jednoduše najít a tyhle ty věci tam jsou napsány. My stavíme podle toho i náš cloud, takže to opravdu nejsou to jenom nějaké teoretické úvahy, je to z praxe. A co já pokládám za důležitý z technického pohledu je to, jak tady Jarda třeba vysvětlil RTO a RPO, tak my tady máme, a tady třeba vidíte, že tenhle ten systém pro databáze v režimu Gold, a ono si to můžete pojmenovat vlastně jak chcete, tak tohle je nejčastější nějaké nasazení architektonické, které vidím u zákazníků. No a tady vidíte, že RTO a RPO v případě výpadku nódu nebo instance, tak je prostě v řádu sekund, disaster, to znamená, že když máte poškozené data, v případě výpadek sajty zase sekundy, RPO, subsekund a takhle a tak dále. A to si myslím, že je poměrně důležitý, protože byste si vždycky měli říct, jak je ta databáze důležitá, v jakém módu byste ji měli mít a podle toho stavit ten systém a chránit tu databázi vlastní. Jinak ty systémy nahoře, tady jsou třeba XK jako Exadata a R jako Zdora, to které budu povídat, tak ty jsou tam samozřejmě místo Exadaty můžete mít i klasickou databázi na nějaké platformě a k tomu využívat Zdora a nemůžete využívat nějaké jiné komponenty, o kterých budu povídat, ale ta myšlenka je pořád stejná. Takže teď se nevyděste, teď vám ukážu takový strašně komplikovaný slide, který jsem našel, ale je prostě vypovídající. Já ho stručně okomentuju, takže vy máte na začátku nějaké ty databáze, které potřebujete chránit, je to tenhle ten WebEx, vlastně o data protection, o Oracle databáze, takže máte nějaké fajly a databáze. A číslo jedna pro zálohování a pro vlastně ochranu dat a obecně je Erman. To je hlavní nástroj, který vlastně se používá a který je ten základní věc, plus má nějaké funkce jako flashback, ještě by se tam dal doplnit. A ten můžete využívat s nějakou inteligentní storage, jako je třeba naše ZFS, případně NFS. Pak je tady další zařízení, které my doporučujeme, a to je, o kterém budu povídat, a řeknu i pár novinek, které se chystají, to může být jako na závěr zajímavý, a to je vlastně taková ta stroj času, který vám pomůže rychle vrátit databázi až podsekundové vlastně s podsekundovýma výpadkama až na úroveň jedné transakce v čase zpátky, takže vlastně v data nepřicházíte, integrace i s páskou. No a všechno je to možné propojit s cloudem, jako velí dnešní doba,
Můžete tam zapojit systémy, kdy vlastně máte náš cloud ve vašem datovém centru, my ho nazýváme Cloud at Customer, a tohle všechno vlastně funguje spolu. I to, co je na Oracle úžasné, je to, že my vás nenutíme, my neříkáme, abyste využili jenom tohle všechno musíte si koupit, my říkáme, můžete využít jenom nějakou část, ale ta integrace je opravdu vysoká a vy si my vám jsme schopni nabídnout přesně podle vašich RTO, RPO a důležitosti dat to nejoptimálnější řešení a vlastně těch možností pak je jako obrovská řada, co s tím pak dělat dál. Takže vám dáváme na výběr. No ale teď ta královna a celé tady té prezentace a to je vlastně ten stroj času pro Oracle databázy, Time Machine, tomu říkáme. A je to to top, co vlastně, jak nejlépe chránit Oracle databázy. A nejenom to, není to systém, který jenom chrání databázy, ale dovede velice rychle a nejenom zálohovat, ale i obnovovat, kopírovat, migrovat cross platformně. Takže těch výhod je obrovská řada. Je to veliký inženýr systém, tady vidíte, to je základní rack, který sice má 150 terabajtů, ale je opravdu jenom částečně zaplněný, ale jde velice rychle rozšiřovat. No a ten vám přináší neustálou kontrolu všech dat, které vlastně jsou do něho zálohovány, jsou to jako Oracle databáze, všechny obnovu dat vlastně, abyste nepřišli vůbec o žádné nebo transakce. A vlastně tím, že je to takový systém, jak funguje, budu popisovat dál, tak vlastně přijdete a vlastně používáte opravdu jenom malou kapacitu, nemusíte přesunout obrovské množství dat tam a zpátky na síti a ten restore time je opravdu rychlý. Je to jeden z bezkonkurenčních řešení, které vlastně tady máme. Tak. Ta ZDLR-A, Zero Data Loss Recovery Appliance, což je šílený název, ale zkráceně ZDLR-A, tak je to vlastně z rodiny inženýrských systémů, je to hardware, který vychází z Exadaty, no momentálně X8M. A samozřejmě jste technici a všimli jste si, že Intel uznámil nějaké novinky v minulé, teďka je to 14 dní, tak samozřejmě to bude navazovat nějaký vývoj i u nás, poměrně v krátké době. Takže a ten hardware je vlastně Exadata, používá se nějaký 100 gigový Ethernet, je to prostě inženýr systém. Ten systém dojde prostě bedně, rovnou zahořený, rovnou z fabriky, vyinstaluje se v řádu a vlastně za dva až tři dny máte systém, do kterého můžete plně zálohovat a obnovovat a používat ho na vaše projekty. Což je opravdu veliký skok, nemusíte dělat nějaký projekt, integrace, několika měsíční a tyhle ty věci. Vy se vlastně můžete soustředit na ty samotné databáze a povíme si, většinou v těchto projektech se jedná taky o to, že se databáze třeba rovnou migrují na novější verze. Spousta zákazníků právě přechází na 19, což je velký posun. Takže určitě je to věc, která vám to uspíší. No a jak to funguje, to je podstatné. Takže na začátku máte Oracle databáze, které chcete chránit. Je jedno na jaké platformě, je jedno, jestli to běží AX, HPUX, Solaris, Linux, Exadata, cokoliv. Hlavně, že je to Oracle databáze. Ta se udělá poprvé full image téhle databáze do tady toho zařízení, do ZDLR-A. Tam se vlastně nakopíruje celá K1.1 a pak se naimplementuje takový skript do Ermana a Erman začne komunikovat s tím ZDLR-A, oni spolu začnou hovořit a pak vznikne takový, my tomu říkáme delta push, což je nějaký stream dat, který teče do toho ZDLR-A a obsahuje pouze změnové transakce, ta redo operace a změnové bloky do toho ZDLR-A. Je to forever increment, to znamená, vy nikdy už neděláte full backup a vlastně a po té síti neustále tečou jenom vlastně ty změny. A jaký to má dopad? Většina databází má change rate kolem 5%,
z naší praxe 5, maximálně 10, takže vlastně, když si vezmete, kolik dat se za 10-terové databázi změní, tak je to do 1 terabajtu za den. Vlastně tohleto množství se ještě navíc, pokud ty opravdu jsou to změnové transakce, že ty se to mění, ty bloky, tak ty se teprve přesunou po síti. Jaký to má dopad na vaši stávající infrastrukturu? Vy vlastně nemusíte už řešit takové ty full backupy, jak se dělají jednou týdně nebo několikrát týdně. Nemusíte řešit, jestli vám doběhnou, nedoběhnou. Nemusíte řešit inkrementy, případně nějaké zařízení, kde se ještě slučovaly. Tohle ty věci, to vlastně odpadá. Tohle všechno končí. Implementací ZDR, protože ZDR prostě neustále do sebe ukládá jenom ty změny a v momentě, kdy chcete i obnovovat část té databáze nebo nějakou tu databázi někde, tak vlastně ona naposílá se zpátky, ona vytvoří jak kdyby virtual full, který pak naposílá zpátky na nějaké do toho zařízení, kam potřebujete. Ty recovery appliance můžou být propojený, můžete mít jednu v primáru, jednu DR, většinou se dává jedna do primáru a můžete za to připojit na rozdíl od Excela ty pásku, má to fiber channelové připojení, takže tam sám můžete dedikovat pásky a můžete to propojit s cloudem, to znamená, že ta data vlastně můžou být jako second stage, jako druhá instance posunovat do cloudu. Výhoda zase je, vy všechno máte v ceně toho zařízení, v zařízení máte i Oracle Secure Backup, který tohle to všechno dovede zařídit. Ta data v tom cloudu a na páskách jsou čitelná, to znamená, jsou ve formátu hermanovským, to znamená, vy, i kdybyste od toho ZDR přišli, tak pořád jste schopni ta data vlastně dostat zpátky. No a pak je další věc, že i když budete šifrovat ty databáze na tom začátku, tak vám to ZDR bude fungovat pořád dál. Je tam ještě spoustu, není tak čas se tím úplně zaobírat, ale jako to ZDR samozřejmě dělá i kompresi nad těmi daty. A teď ještě vám ukážu jednu věc. Takže první den, když jsme dovezli to ZDR, tak se udělá ten full backup té databáze, té D0, pak se dělají jenom inkrementy a na konci dne se vlastně udělá kdy virtuální full, to znamená, že se přesně poskládá v té ZDR a jak kdyby plný virtual full, jak kdyby plný backup, který pak je schopná ta appliance třeba rovnou nahrát zase zpátky. A takhle to běží dál a dál. Co je ještě zajímavý, na pozadí vlastně neustále běží kontrola těch dat, která vlastně kontroluje konzistenci těch databázových bloků, tak zase je to ochrana té databáze. A bere to z pohledu databáze. Takže to je strašně velký rozdíl třeba oproti EMC nebo dokoliv jiný. Ty to berou jako 0 jedničky, nějaký bloky 0 jedniček a nad tím běží nějaká konzistentní check, ale nerozumí tomu jako z pohledu té databáze. Že nedovede rozpoznat, jestli úplně jo, ten databázový blok je v pořádku. Což pak vám vlastně nedává žádný záruku, že když to obnovíte z té datadomény, takže to bude v pořádku. Takže ano. Kromě vlastně těch redo transfer bloků a když se nastane nějaká závada, tak vlastně ten restore máme nějaké zvuky nahrají do full a dobré se redo obytně. Vy můžete dělat rovně s velkým námi. Halo? Jožko, měli jsme nějaké krátké výpadky zvuku u tebe. Dobře, a teď je to v pořádku? Teď je to v pořádku. Možná ta animace. Jo, je to možné.
Takže pokud máte generickou appliance, tak ta prostě nic z tohohle vlastně nedělá, z pohledu databáze nic nekontroluje. A takže můžete, pak ta obnova hlavně u těch zákazníků, co vidím, trvá několik dnů, většinou tak musíte mít spásek, dávat do té appliance, běžet nějakou validaci. Tohle to všechno prostě může zabrat nějaký čas, když to ta ZDR, tohle vám všechno zautomatizuje. Je to opravdu 21. století, abyste se rychle vrátili v čase, rychle vrátili, obnovili. A to je to podstatné, ne zálohování, zálohovat jako se nějak musí, ale za to vás nikdo nechválí, ale za to, a že v případě jakýkoliv incidentu, ať už bezpečnostního poškození dat nebo cokoliv, abyste byli rychle schopni a ta data dostat a zpátky. Což se dostávám k tomu, že bezpečnost, to je věc, která se skloňuje čím dál víc a ZDRA umožňuje to, že vlastně máte oddělené různé uživatele, ZDRA administrátora od řekl DB administrátora. Ten DB administrátor nemůže třeba vymazat ty zálohy a nemůže modifikovat, nemůže tu appliance. Nejde montovat jako file systém, takže vám ji hacker nemůže zašifrovat. Takže tady spousta těchto možností. Můžete si vlastně vytvářet kopie rovnou na tu pásku nebo do toho cloudu, což má dopad na to, že na pásce vlastně ta data někde leží. Ta ZDRA má jako management, že si můžete říct, kolik kopií se má vytvořit na páskách nebo kde je v pásce a někde, a že vlastně po nějaký době ta data se mají smazat, takže vlastně i tohle je v ceně celého toho zařízení. A přesně tak vy si vytvoříte pro různé databáze, různé policy, to znamená, není to takový, že vlastně pro dev test databáze, které stejně mažu jednou za čas, takže musím je chránit všechny stejně, ne. Pro ty, co jsou kritický, produkční, tak si zvolím tu nejvyšší ochranu a vlastně a pro ty dev test, tak třeba, aby se jednou za den zazálohovali a po pěti dnech, aby se třeba ty staré virtual fooly úplně zrušily a vlastně uvolnilo se místo pro další zálohy. Tohle to všechno si vlastně můžu nastavit a mám k tomu nástroje. Já používám Enterprise Manager, který zase v ceně to zařízení, nějaký ten management Enterprise Managerem, který vlastně tady to vám umožní. Nevím, jestli ta animace právě to. Tak. Takže opravdu vám uspoří spoustu času a problémů, jak říkal ten náš ten na začátku, je lepší těm problémům předcházet, než je pak řešit. Takže co ještě další věc, co vidím u zákazníků, někdy dokonce ten databázový konkurence řekne, no dobře, tak protože ten backup je pomalý, nebo abyste uspořili místo, tak si nainstalujete nějaký deduplikační engine na ten databázový server, ten vám všechno zdeduplikuje, my vám data zmenšíme 10x, no hlavně 20x, 100x, podle toho, aby jim to vyšlo, ale ten vlastně problém je v tom, že vlastně na tom ten databázový server v tom moment, kdy dělá tu deduplikaci, tak by mohl dělat databázovou práci. Takže vy platíte licenci třeba Oracle za nějaký procesor, ale ten procesor nedělá Oracle databázy, ale dělá nějakou deduplikaci, což je jako prostě špatně z mého pohledu. Jo, ten procesor, když je zalicencovaný, by měl dělat databáze a ne pomáhat nějak konkurenci nějaký offloadovat engine, aby se mi rychle zazáloval. Ale potom, když přijde na obnovu, tak pak se začne lámat chleba. Takže než mít nějaký takovýhle obecný monitoringy a různé takhle, tak stačí mít prostě takovýhle krásný interface, kde já vidím, jaké mám nastavené okno, co bych chtěl, v jakém stavu zrovna ta databáze je zazálohovaná, jestli recovery window mám, že mám 6 dní místo 10, goal je 10, a že vlastně chráněný jsem pod jednu sekundu ve všech transakcích, takže
prostě bych neměl přijít prakticky žádná data, a, takže se tady přesně vidět. A jestli mám tam zapnuto, že se mi pak prokopírovává třeba na pásku po nějaký době, jestli se replikuje do dalšího zdolera A nebo někam na jiný offsite. Jo. A vlastně tehdy mi tomu říká deduplication ratio, vlastně jak mi vychází, kolik spořím oproti tomu, kdybych dělal full backupy. Jo. Takže to je opravdu jednoduchý a je to plně integrovaný i s naším cloudovským řešením, kde vlastně kdybyste měli náš cloud ve vašem datovém centru, jak tomu říkáme, že vlastně náš cloud dovedeme dovést k vám, tak vlastně tam je úplně krásný interface, si jednoduše naklikáte, propojíte ten systém prostě a o nic se nemusíte starat, všechno si to povídá samo. Což je opravdu se, jsme v 21. století, takže ono by to opravdu už chtělo se posunout dál. Tady máme databázový administrátor, zase dělá backup, restore, a dostává, vlastně vidíte status, v jakém ta databáze stavu je zálohovaná, jestli jde obnovit, jestli je v pořádku, ale nemůže ji vymazat, nemůže nějak zmodifikovat tu appliance, a pak je nějaký administrátor té samotné ZDRA, který zase se stará o to samotné zařízení. Je to engineering systém, každého čtvrt roku vlastně vychází nějaký patche, ty vlastně nemusíte úplně aplikovat, ale vychází jako jeden balík patchů na celé to zařízení. A vy si můžete navíc, pokud se o něho nechcete nějak moc starat, objednat službu, je Platinum Service, kdy vlastně se tam otevře gateway, dohledový software, přes který Oracle vám dovede to zařízení monitorovat a starat se o něj. Takže to je možnost. A taky navíc to ZDRA dovedeme dávat, je velice flexibilní, co se týče konfigurace. Můžeme začít s base rackem, full rackem, můžete růst do 18 racků, takže tyhle ty čísla se brzy budou měnit a opravdu to bude zajímavý ještě čím dál víc. Nemusím ani, já možná ještě prásknu jednu věc, a to je to, že se chystá poměrně zásadní promo na tohleto zařízení, takže bude i velmi atraktivní z pohledu ceny. Takže určitě se bavte s našimi obchodníky, myslím si, že to bude jako celkem velký šok a pecka. Tak. Takže když to srovnáme ještě jednou, když máte generic appliance, nevíte, v jakém stavu máte data pro obnovu, nemáte pod jednu sekundu RPO, to určitě ne, a nevíte, jak, dokud to neotestujete, nevíte, jak dlouho vám trvá ten restore, neoznámí vám tady ta generická appliance, že se něco děje, že vlastně ty vaše nastavené hodnoty nejste schopni splnit z pohledu té obnovy a žádná validace oreklých databázových bloků, žádná komprese orekl databáze přímo na těch blocích. Tohleto zařízení vám nebude zatěžovat databázové servery a tak dále. Navíc, když to zařízení čím víc ho rozšiřujete o každou další policii, tak vlastně se vám zvyšuje lineárně výkon. Když počítáte TCO pro management, protože peníze jsou na prvním místě, tak jako nějaká cena za dolara, která může být, samozřejmě, když bude porovnávat jenom hardware, tak bude vyšší, no ale vemte si, že v ceně tohoto stroje času máte vlastně i zálohovací software, a nemusíte kupovat zálohovací servery, to všechno je vlastně součástí, jenom za to připojíte pásku, nemusíte nic integrovat, v rámci dnů to máte připraveno a nemusíte vlastně platit nějaké licence na těch databázových serverech, aby byla schopná dělat deduplikaci, aby byly schopné dělat deduplikaci. A prostě tohleto spousta věcí vlastně odpadá. Nehledě na to, největší úsporu zákazníci vidí na tom, že na síti najednou vlastně nemusí přesouvat obrovské množství dat tam a zpátky. Můžou mít slabší síť nebo míň portů, protože za porty se taky platí. Takže to prostě takhle, tak to je taky velká úspora. Takže
Jde to připojit na pásky, pokud zákazník má rád pásky, no cloud, případně nově vlastně jde tam připojit SFS, což je naše diskové univerzální pole, a zalohovat do něj. To mám zrovna ukázáno tady, takže pokud chcete zalohovat Oracle databáze, můžete rovnou jít na ZFS a na vlastně i ty file systémy, případně z těch databázových serverů, to můžete taky rovnou integrovat s tím ZFS. Jiná věc, co to vyžaduje, je Oracle Key Vault mezi ještě připojení v tomhletom setupu, když je ZDA a ZFS, tak ještě Oracle Key Vault musí být součástí toho řešení. Ale to, kdyby vás to zajímalo, rád o tom ještě pak budu povídat, tady není moc velký prostor. V té prezentaci, kterou dostanete, tady máte v češtině prostě vypsané všechny ty výhody, které to ZDA má. Nemáme moc času přesto už procházet, ale je jich prostě opravdu spoustu. A máme zákazníky, kteří třeba tady jeden zmíně s Viskom, který opravdu uspořil obrovské množství dát času tím, že vlastně přešel na tenhle ten systém, jo, New Yorkská burza, spousta různých, Samsung, Huawei, spousta firm, které už to mají. Takže jenom krátkosti ZFS, protože někteří zákazníci říkají, my nejsme tak velcí, my bychom chtěli, aby to zalovalo všechno, nejenom Oracle databáze, a my prostě jsme rádi, nám se líbí ta myšlenka, ta integrace s Oracle softwarem, ale chceme, aby to umělo víc věcí, nejenom Oracle databáze. Takže máme ZFS, což je diskové pole. To diskové pole je samozřejmě taky plně integrované s Oracle databází, a to tak, že ono dovede dělat variabilní bloky, zapisovat. To znamená, že Oracle databáze si dovede přes protokol ISP, mu takhle říkat, dovede mu rovnou říct, jdeme zálohovat, chci zálohovat Ermanem, tak on rovnou nasadí, že jde vlastně dělat streamovaný IO přímo na ty disky. Takže ta propustnost toho zařízení je pak obrovská. Takže takhle ta věc je. Další věc je, HZFS podporuje hybridní sloupcovou kompresi. A to znamená, pro Oracle databáze vy můžete dělat hybridní sloupcová komprese daleko ještě úspornější než klasická komprese. Oracle databázi vlastně od 12 si můžete spustit kompresní engine, který vám ukáže, kolik by to té úspory bylo. A vy opravdu dovedete, kromě toho, že ZFS umí taky deduplikaci, ale kromě toho prostě i tady to, hlavně to tím toho hybridní sloupcovou komprese ukážete zmenšit to množství dat. A můžete tam zálohovat všechno, je to unified storage, to znamená, můžete i používat jako na druhé straně jako i klasickou storage. Je to opravdu krásné řešení, pokud nechcete prostě mít jenom něco jenom pro Oracle databázi. Takže výkon je obrovský, propustnosti jsou velké. My tady ta hybridní sloupcová komprese, vlastně vám to můžeme, některé data se můžou stlačit až 50x. A získal opravdu velkou úsporu. OSP protokol je jedna z technologií, které to ZFS umí. To je ten protokol na komunikaci mezi databází a to. Takže vlastně databáze rovnou říká, který data kde chce mít. Je to vlastně, že to není to na rozhodnutí toho pole, ale řídí se to za databáze. Protože my si myslíme, že databáze nejlépe ví, kde vlastně ty data by měly být. To je stejný, jako když jdete do kina s dítětem, tak asi vy nejlépe víte, kde byste měli sedět, abyste mohli chodit brzo lehce na záchod a takovéhle věci, a než abyste to nechali na nějakém člověku, který prostě jenom, aby měl všechny lidi v jednom sektoru, tak vás automaticky všechny dá do nějaké části a vůbec se vás neptá. Takže bez ohledu na to, co vy potřebujete. Takže my si říkáme, Oracle databáze je inteligentní a ta by měla vědět, kde přesně má mít taky bloky, ty, co se nejčastěji mění, ty, co se mění. A v real time opravdu je přeměňovat. No ano, prostě tady
To je vlastně to, co jsem i říkal. No a je to všechno integrované s naším cloudem, takže opravdu, kdybyste chtěli používat archivní cloud, který je opravdu levný, nebo jakýkoliv další komponenty, tak ta možnost tady je. A tohle jsou všechno inovace, které jsou za ty leta má. Je to na tu konsolidaci, na tu performance. A to, je to X-tá generace. A teď úplně na závěr. Pásky pořád máme, SL 150 se dodává, LTO 9, vlastně, kterých se povídá, tak vypadá, že budou poprázdněná. Takže tahle ta podpora pořád běží. Je to super knihovna za výborné peníze i proti konkurenci. Můžete od 30 slotů vlastně krásně takhle růst. To je takovýhle krásný systém. Na začátku máte 30 slotový s monitorem a základní modul, která mu dáte dvě mechaniky a můžete vlastně pod něj vždycky takhle zasunout ten expansion a růst až vlastně pro těch 300 slotů. A nebo můžete mít opravdu velkou enterprise knihovnu zatím za dolara, jak jsem povídal, kde vlastně toho, a kde máte zdvojené roboty, všechno tohleto, 24/7 design, když opravdu tohleto. A tady jsou pak další zařízení, které máme na analýzu těch páskových operací, key management na správu klíčů, nebo máme ACS software. Tyhle ty komponenty pořád pro ochranu databáze nebo toho prostředí máme. No a to je za mě všechno. Předal jsem podle mě jenom o 3 minuty, ale jestli jsou nějaké dotazy, otázky, je to hodinka je málo. No, my jsme rádi, vám, jestli máte něco, by vás toho zaujalo, viděli jste, tak nám dejte vědět, my rádi přijdem, nebo si zavolám přes Zoom, to je jednoduchý dneska, dělám konferenci a můžeme si popovídat větším detailu.